Včera vyšel Brawl Talk a za tu dobu už stihl Petráček, Handys i Jakub Destro vydat svoje update videa. No a mě večer chytla silná devka a na Instagram jsem nahrál tohle. Před pár hodinama vyšel Brawl Talk na official Brawl Stars kanále a během těch pár hodin už na to stihli natočit videa Jakub Destro i Handys a já si říkám, a to ještě cenu, zajímavá se ještě v mém podání. Potom, co jsem utřel slzy, mě ale napadl úplně skvělý nápad a skvělý koncept, nová série. Velká věc, ok? Od teďka už nebudu točit klasický Brawl Stars videa, který budu mít 10-15 minut, samozřejmě pokud nepůjde o nějaký obrovský update, ale budu točit český Brawl Talky. Neboli všechny novinky schrnu v co nejmenším možným čase a vám to ve finále bude fakt připomínat Brawl Talk akorát v češtině. Nevím, jak se ten nápad bude líbit vám, nevím, jestli se to osvědčí, ale jdeme do toho. Takže tenhle update se bude točit kolem Pirate Brawly Days. Máme tady nový pirátský prostředí, 5 nových skinů. Jeden nový game mod a dva nový brawlery. Máme tady 5 nových skinů, a to Pirate Poco, Corsair Colt a Captain Carl. Pak jsou tu ještě dva další, zatím neodhalený skiny. Pojďme si hned říct něco o těch dvou nových brawlerech. Přesněji, brawlerkách. První brawlerkou je Bee. Ta má pouze jeden náboj v ammo baru, stejně jako Carl, je to sniperka, stejně jako Piper, a její střely připomínají žihadla. Její ultena je úplně speciální, protože ona vystřelí hejno, jestli se tomu dá říkat včel, který jsou schopný hitovat vaše enemáky i přes zdi. No a k ní Supercell představil čtvrtý z pěti nových skinů, Lady Butter Bee. Druhou novou brawlerkou je Max. Ta se oficiálně stává nejrychlejší brawlerkou, která kdy Brawl Stars svět navštívila. Její vzhled i její schopnosti docela dost připomínají superhrdinku. Její střely jsou podobné jako ty Coltovy, ale jsou mnohem rychlejší. Její ultinají, představte si to, ještě víc zrychlí. A pokud se blízko vás nachází nějaký vaši teammate, tak ty to zrychlí taky. A jo, zrychlí vás to i v případě, že budete hrát za 8-bita. Pak je tady nový game mode, který Ryan představil jako Present Plunder. On tam jako říkal, že jste název teďka vymyslel, takže kdo ví, jak se to bude jmenovat ve finále, jo? Je to nový vánočně zaměřený game mode, který tu bude jenom na omezený čas, nejspíš po dobu vánočních svátků. Vaším úkolem bude chytnout dárek a dostat ho na svý pole. A celý tady ten game mode dost připomíná Brawl Ball. Akorát, že jediným rozdílem je, že ty dárky, které se snažíte dostat na svý pole, můžete házet i přes zdi. Já vím, úplně jsem vás nažavil na ten game mode, že jo. Pak Brawl Talku ještě zmiňoval jejich plány, co se e-sportu týče na rok 2020. Je to docela zajímavý, protože nyní se tohle z toho e-sport eventu můžete zúčastnit úplně všichni a prize pool je 1 000 000 dolarů. Takže pokud vám mamka v jednu ránu bere ty telefony z ruky, že hej, už jako dost, běž spát, zítra je škola, tak ji zkuste vysvětlit, že v Brawl Stars se bude hrát o 1 000 000 dolarů. A že mamce pak koupíte nový nechty. No a pak ještě klasicky přidají pár nových map, opravili nějaký bugy. Však to znáte, to už nás vůbec nezajímá. Jo, zvládli jste to, dostali jste se nakonec dnešního Brawl Talku. Já doufám, že se vám tenhle ten koncept líbil. Pokud jo, rozhodně mi dolů kopněte like, napište mi komentář o tom, co si o této skvělé série myslíte. Pro mě teďka feedback ta nejdůležitější věc. Já jsem Ogi, tohle byl český Brawl Talk. Pokud mě ještě neodbíráš, tak rozhodně zvaž to, že to změníš a ten odběr mi rozhodně přidáš. Koukni se určitě na můj Instagram, ze kterého jste na začátku viděli to storyčko. Můj merch najdeš v popisku. Ode mě tohle to bylo všechno. Já se na vás těším zase dalšího videa. Mějte se krásně a nazdar!